Tihleti borci a borkyně pomáhají jako první při požárech, povodních, přírodních katastrofách. V kategorii propagační videa uspělo promo video projektu Sparta vzdává hold 2022. Sparta tedy znovu potvrdila, že co se týká videoobsahu, patří k tomu nejlepšímu, co se v hokejovém prostředí natáčí a střihá. Čau, Jirko. Tak na hrdiny. Na hrdiny. Jo, tak pro nás to je naprosto stěžejní projekt, takže proto tomu přidáme takovýhle důraz a myslím si, že příští rok určitě přijdeme zase s nějakým zajímavým videem, aby to bavilo fanoušky. I letos Sparta plánuje kvalitním video obsahem plnit své weby a sociální sítě. Jo, tak my jsme spokojení, protože pro nás to je důležitá forma nějaký prezentace a můžu slíbit, že letos za to budeme šlapat ještě víc. A už teď máme v plánu zase natočit super videa, takže doufáme, že tady nestojím naposled. V kategorii reportážní videa extraligové i prvoligové zástupce předčilo video od Pirátů z Chomutova. Ti sice opustili elitní českou hokejovou soutěž, videotvorba ale zůstala na vysoké úrovni. Normálně pomuli, jo? Ráno v 6 už musíš být na nohou. Nemáš před sebou ranní stretching a dopolední trénink. Čeká tě 8-hodinová šichta v práci. Trénovat se v kraji chodí až večer, tak 3x do týdne. Důvod je ten, že Chomutově pracuje u hokeje spousta srdcařů a i mezi fanoušky je spousta srdcařů, kteří prostě jako dál pokračují ve stejné kvalitě, jakou dělali, když tam byla extraliga. Prostě pro chomutovského srdcaře je v podstatě jedno z pohledu nasazení, jestli se hraje extraliga nebo krajská liga. Video s názvem Kraj ukazuje, že Chomutovsko je hokej zaslíbené. Ptáte se dobře, napadlo to mě. Tam se to jako nabízelo, protože ten příběh pirátského klubu je strašně silný. Klub, který před 5 lety bojoval o postup do finále extraligy, tak spadl na úplný dno. A jak jsem říkal, ty srdcaři si řekli, my to vrátíme co nejdřív zpátky, nebo budeme se snažit to posunout zase vejš. A ten příběh, tak jak jsme ho stvárnili, tak je to jenom začátek. Protože ten příběh pokračuje, teďka vlastně ve druhé lize, dokonce máme ambici točit film, který by měl mít i přesah mimo Piráty a bude mít směr město a kraj. Můžu prozradit pracovní název, není sever jako sever. Mezi amatérskými snímky zvítězili zástupci Frýdku Místku a jejich zápasové intro. Ta práce s těmi fanoušky je nesmírně důležitá, já věřím, že všem fanouškům se to líbilo. Já jsem strašně vděčný, že i to intro vlastně dalo možnost mladým klukům z Frýdku Místku ze střední školy se naučit něčemu novému. Díky tomu třeba se i dostali teďka na vysokou školu, tady to ocenění pro ně moc znamená, já tady vlastně je zastupuju. Takže to intro nejenom navnadilo fantastickou atmosféru v hale, ale taky pomohlo mladým začínajícím lidem, kteří mají hokej a taky tvorbu obsahu. V poslední kategorii, ve které hlasují fanoušci, potvrdili svoji skvělou práci za kamerou a ve střižně Rytíři Kladno. Námět nemuseli vymýšlet dlouho. Jaromír Jágr měl 50. narozeniny. 68 vteřin jeho hvězdné kariéry u fanoušků zabodovalo nejvíc. Je to k jeho 50. a my jsme nechtěli, aby to působilo amatérsky, takže my jsme si na tom fakt dali záležet. Měsíce jsme to připravovali, mimo to video jsme vlastně obepisovali ty nejlepší hráče světa, kdy mu potom přál McDavid a další. A tohle byla jenom jedna z mála součástí toho programu, protože to bylo použitý hlavně o zápas k jeho 50. A samozřejmě dělalo se to na jednu stranu snadno, protože záběrů na něj je spoustu, ale ta kariéra je tak bohatá, že bylo strašně těžké něco vybrat schválně do 68 vteřin symbolických, takže bylo to příjemné, ale úplně lehké to nebylo, protože zdá se, že o Jaromírovi toho ví každý všechno, ale vybrat opravdu to nejzásadnější i třeba ze zákulisí, ne z toho, co všichni znají, nebylo úplně snadné. Vážíme si toho, protože děláme to v malém týmu a potom je fajn se umístit mezi touhle elitou, takže vážíme si toho moc. Všichni vítězové získali zajímavé ceny, i díky nim mohou v budoucnu zkvalitnit svoji videotvorbu.